Kamo, nedává to smysl vůbec, nauč se psát, kamo, vrať se do školy, vrať se do školky. Kamo, fakt jako, proč mi tohle píšeš? Takže čus, vítám tě u dalšího videa a teď si povíme pár informací o tom, jak to teď bude s natáčením. Jasný, takže asi už víte, že jedu do Anglie. Jedu do Anglie teďko v pondělí, teďko je pátek, 9.04, takže teďko je pátek a hned v pondělí jedu do Anglie. Jedu tam se zájezdem a jedu tam až do soboty, takže tam vlastně budu od pondělí do soboty. Měli bychom být v úterý a potom tam budeme procházet město a prostě tak. Takže plánuju točit video každý den, to nevím, jestli mi vyjde, ale budu se snažit fakt jako každý den aspoň dvouminutový video. Potom na konci Anglie, já nevím, jestli to, no spíš až se vrátím domů, třeba pár dní potom, na to jakoby se budu snažit v té Anglii točit vlastně edit celý Anglie, takže vlastně až se vrátím domů, tak vydám edit Anglie, prostě London edit, chápu. Takže to by mělo být dobrý, na to se můžu těšit, i vy si můžete těšit. A prostě to je jedna věc. Jedu tam ještě s dvouma klukama ode mě ze třídy. Budeme spát u rodin prostě v Anglii, bude to docela zážitek podle mě. V Anglii jsem ještě nikdy nebyl, ani jako prostě nikdy jsem nebyl v Anglii. Fakt hodně těším, protože tam si představte, prostě takhle spíte u někoho doma v Anglii. Já vím, je to divný, ale prostě zároveň je to hustý, chápeš? Takže tohle byla Anglie, teď abych řekl něco ještě k jednom videu, co plánuju točit. Už jsem začal, ale asi to zase natočíme znova. Až přijede Vašek vlastně, tak to natočíme a to je Call the Shots. Takže my už jsme vlastně, teda jak jsem říkal, začali natáčet, ale bylo venku hnusně, takže si počkám, až bude venku nějak jako hezčí počasí. Vy mi můžete napsat pod tuto video ještě nějaký prostě triky, nějaký normální triky a pak napište ještě jakoby pro koho jsou. No a my si je vlastně potom budeme snažit splnit a to bude vlastně jedno celé video a to video bude v bližší době, ale až bude hezky, takže vlastně ne za týden, za dva, ale prostě třeba do dvou měsíců, když fakt jako bude hezky. A teďko se vrhneme na komentáře a já budu vlastně Q&A vlastně, takže já budu odpovídat na vaše komentáře a na vaše otázky. Takže první otázka od Vidry. Vidry hraje. Nevím, co to je za jméno, ale kamo, zeptal jsem se na to, jestli někdy přijedem do Karlových Varů a odpověď je, že někdy jo, ale nevím kdy přesně, takže přijedem, ale až bude čas a peníze. Takže další otázka. Tohle není otázka, ale docela si vážím tuto příspěvku a to je od Martin Dlouhý. A ten napsal, že vám jsem zase začal jezdit na koloběžce, díky. Kámo, dík, že nám to napsal, nás to motivuje k tomu, abychom začali víc a jestli si zase začal kvůli nám, tak to je úplně nejlepší prostě věc, jo. Tady se zeptal Scootboy na to, jestli nechcem někdy přijet do světa a to popravdě nevím, kde je, ale jako jak jsem říkal, do těch Karlových Varů myslím, tak jo, přijedem, ale až bude čas a budou peníze. Spíš možná až o těch největších prázdninách, ale zkusíme si tam naplánovat cestu. Takže Scootboy se ještě ptá, jestli si do Anglie beru koloběžku. A ne, neberu si tam koloběžku, protože na to nebude čas. Ale věř mi, kdybych mohl, tak si to tam vezmu hned prostě. Když jsme jednou hráli kulečník, tak jako, jestli, já se podívám, jestli se vám to líbilo, tak dejte vědět do komentářů. A mohli bychom natočit další díl a ještě s Vojtou. Bychom mohli natočit, já nevím, jestli znáte, ale prostě s Vojtou bychom mohli kompartivý, myslím, bychom mohli s ním natočit ještě další díl kulečníku a mohlo by to být docela jako se. Tak jo, tak teďko jsem narazil tady hodně komentářů ohledně jednoho videa, co jsem točil už jako hodně dávno, když jsem byl trochu menší, a to je moje maska na čerty. To video momentálně má 17660 views, 17k views, skoro 18. Tohle video asi je nejúspěšnější video, ale zároveň nejtrapnější video na YouTube, jestli ne na YouTube, ale jakoby na mým channelu. Vy mi tam píšete tak blbý komentáře, já vím, je to trapný video, ale tak nemusíte, prostě nechte si to pro sebe, když chcete urážet.
fakt jako nepotřebuju to, nepotřebuju, fakt ne. Mám lepší masku. A nebo si třeba napište na YouTube Krampus a podívejte se na ty videa. To je teprve hruza. Jasný, já vím, no, kámo, ale tak nevím ani, proč jsem tohle točil, ale natočil jsem to, je to tam a už se prostě nedá změnit. Můžu to vymazat, ale proč bych to dělal, že jo? Je tady komentář, je to od nějakého Angličana a je to od The Drew Raid Productions a píše tam Writing and editing is mental, bro. Well done. Takže na to ti odpovím, I can answer that, and that is, thanks bro. I'm so glad you watched it, and I'm happy. Thanks. Takže další komentář. Někdo mi volá teď. No mami, halo. Ona mi zavolá. A nemluví. Halo. Halo, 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 halo. Halo, seš tady? Halo, halo. I na to já nemám čas. Další komentář, to je od Envy Official a píše cringe. Kamo, a to píše na tu masku, že jo. Prý kamo, tak jo, dobrý, je to cringe, tak si to nech pro sebe, že jo, mě to nezajímá, víš co. Tady ten Envy píše, TSczech, vždy když se vyběru, co? Prostě tohle přečtu, co on napsal. TSczech, vždy když se vyběru, tak se podívám nahoru. Kamo, nedává to smysl vůbec, nauč se psát, kamo, vrať se do školy, vrať se do školky. Kamo, fakt jako, proč mi tohle píšeš? Ale pak mi tady napsal Matěj Velkoborský, mi tady napsal Nice jak svěň, kamo, dík, to bylo k tomu videu Jumping Jam. Bylo to video, jako já ohodnotím tak, že to video se stříhané docela dobře, ale ještě by tam šlo něco zlepšit a podle mě, jako video to není špatný, ale možná by to ještě mohlo být trochu lepší. Jo, lidi, tohle je nejdůležitější věc v tomhle videu. Vy se mě ptáte na songy, prosím. Vždycky se podívejte do popisku dolů, tam většinou vždycky mám napsány prostě music I use a tam vedle toho je vždycky název, celý název videa. Ne videa, písničky, vždycky je tam celý název písničky, jak se prosím podívejte vždycky do popisku, než napíšete komentář. Děkuju. Tak jo, další komentář od Matese Velkovorskýho. Matěj, jak jsi mi tam napsal, že by to chtěl barvičky, tak já vím, chtěl se to barvičky, ale ne u každého videa to jde, protože nějaký video, třeba když je zima, tak prostě to je takový hrozně všechno suchý prostě. Nevím no, není to tak lehký tam přidat tolik barev, aby to bylo krásně výrazný a všechno bylo úplně prostě krásně barevný, jako v létě, když máš všechno prostě zelený, červený, nejde to prostě takhle udělat, takže občas to prostě nejde. Tak jo, a poslední otázka, co se hodně lidí ptá, a to je, kde je ten park, kde my jezdíme, a to jsou Klatovy prostě, Klatovy skatepark. Můžete si najít na Facebooku skatepark Klatovy a vlastně to je náš park, vlastně tuhle stránku na Facebooku pořádá můj táta. A prostě skatepark Klatovy si to můžete najít na Facebooku, prostě easy. Kdybyste někdy chtěli přijít, tak dole budete mít ještě napsáno, kde to je vlastně a v popisku. A můžete si někdy přijít, stačí se s náma domluvit, třeba mi napište a do direktu na Messenger, na Insta, nebo mi napište prostě Facebook a tak a prostě se můžeme někdy sejít a můžeme do parku nějaký session a můžeme natáčet všechno. Tak jo, doufám, že jste si užili toto video. Bylo takový video, jakoby spíš taky jako informace a Q&A a takové věci. A prostě čtu tady otázky, doufám, že jste si užili a prostě u dalšího videa, a to už by mělo být další video z Anglie a možná natočím ještě cestu tam a to si nejsem tak jistý, to už bude spíš v tom editu. A teda, víte, co to je? To je konec videa. Hej. Tak jo, tak zatím čus. Ha.